Jo, takže ahoj, já jsem Kapr a vítám vás na dnešního videa a v dnešním videu se podíváme na jednu velice zajímavou věc v operačním systému Android. Jinak vidíte tu mou vysoce kvalitní webku, jo, animovanou. A jo, na tapetě vidíte moji kočičku a dneska se podíváme na jednu věc v Androidech a jo. Myslím, že jste dost jakože z vás viděla různý jako secrety v mobilu a tak. A dost z vás jakože jim to třeba nefungovalo a tak, protože to prostě bylo nafejkovaný a tak, mně se to stalo taky. A nedávno jsem objevil na YouTube jedno video, který fake nebylo. Skutečně mi to tak fungovalo. Trochu jinak, ale fungovalo. Ok, so, jsme tady v nastavení, jo. A vidíte tady nějaký připojení, zvuky, vibrace, blablabla. Různý takovýhle podobný věci tam vidíte. Ale nic z tohodle nás tady nebude dneska zajímat. Nás dneska zajímá záložka o telefonu. To si otevřeme. Máme tady to, co vy nevidíte, protože je to vycenzurovaný. A potom tady máme různý jako stav, nevím, většinu máte asi vycenzurovanou. Jo. Informace o softwaru zobrazí aktuálně instalovanou verzi Android. Jdeme tam. Stále všechno vycenzurovaný, ale jedno ne. Máte tady verze Androidu 10. Když na to kliknete, nic se nestane. Když na to kliknete dvojklikem, nic se nestane. A teď se držte. Boom. A máme tady secret. Tohle to je prostě secret věcka v Androidech, že se vám to zobrazí, ale pozor, je to velmi zajímavé. V každé verzi Androidu je to trochu jinak. Můžete si tady házet s jedničkou a nulou. Můžu udělat cokoliv úplně s tím. Bla bla bla, můžu takhle udělat odfajfkovaný Android třeba. Poskládáme si to. Máme tady Android a odškrtnu to. Nice. A jo. Nyní, aby tohle video nebylo tak krátké, se ještě podíváme na další verze Androidu. Ok, takže ahoj, tady zpátky. A vy mě slyšíte jinak a vidíte to jinak. Ano. Jsme na kamarádovo telefonu, nebo já jsem na něm. A jo, je to jiná verze, takže mám velký štěstí. To verze systému Android 9.0. A jo, jdeme se na to podívat. A jo, tady je to takový celkem zajímavý problém, protože tady se verze Androidu ukáže takhle. Funguje trochu jinak než předtím. V podstatě stačí mi rychle za sebou hodně klikat na tohle. A jo, tohle je to, co se objeví. Ok, a máme tady duhovou RGB vlnu, jenže jenom RGB, nemá to ještě dostatečný barvy. A jo, když z toho vyskočíme, tak se nám to přemění na nějakou růžovou, něco zase jinou. Teďka zase tady máme červenou nějakou úplně, přes kterou není vidět ikonka. Ok, takže já doufám, že se vám video líbilo. Tady už bych ho ukončil, protože jsme prohlídli dvě verze Androidu a myslím, že dílka videa už celkem stačí. Je to celkem zajímavý, musím říct, takhle objevovat různý secrety v mobilu a tak. Fakt jako zajímavý, můžete si to zkusit sami. Případně dole v popisku máte můj Instagram, pokud něco takovýhleho najdete, tak na Instagram běžte a označte mě tam a screenshot třeba tohohle secretu nějakýho mi můžete poslat a já se na to podívám a třeba to zmíním v dalším videu. A za 11 lajků na tomhle videu udělám další takovýhle video, kde si půjčím nějaký jiný mobily, ještě nějakých jiných kamarádů nebo někoho jiného a jo, natočím od toho další video. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, budu rád za lajk a odběr. A ahoj.